BDSM vzor patří mezi úspěšné střední společnosti a je to tím, že od okamžiku našeho vzniku vlastně děláme pouze jedno, a to jsou senzory a tlakoměry pro měření tlaku plynů a kapalin. Za 25 let jsme se dostali na světovou úroveň. V současné době máme pobočky v 5 státech. Je to Slovensko, Německo, Čína, Švýcarsko a Rusko. A zaměstnáváme celkem asi 300 pracovníků. Rozvoj firmy sebou nese požadavky na automatizaci a my jsme si to vzali jako svého koníčka a pracujeme na tom už 20 let. Nejdříve jsme zprovoznili bezpapírovou firmu, pak bezpapírovou výrobu. Nyní nasazujeme roboty a systémy inteligentního skladování, které zabraňují vadnému vychystávání materiálu, aby bylo všechno jako v pohodě dohledatelné. High-tech součástí naší firmy je výroba v čistých prostorech, kde osazujeme a kontaktujeme čipy, které jsou 4x tenčí než lidský vlas. V poslední době jsme se dostali na pole, kde si myslíme, že to pro nás příležitost z hlediska rozvoje high-tech výroby, a to tak, že se účastníme projektů, které využívá Evropská vesmírná aliance. A to tak, že jsme si v Kroměříži koupili firmu menší velikosti, která se jmenovala CSRC. S jejich pomocí jsme se dostali do úplně jiného segmentu a nyní řešíme asi 15 různých projektů v celkovém objemu několika milionů euro. Když si položí otázku, proč vyrábět tlakoměry, je to z toho důvodu, že měření tlaku je v podstatě v každém zařízení, na které se podíváte. Automatická pračka, auto, studna, hydraulické systémy. A nyní bychom se chtěli podívat i do kosmu s našimi tlakoměry.